Zdravím vás. Toto video slouží jako rozhovor s nezávislým novinářem, překladatelem a publicistou Karlem Rašínem. Je to člověk, který se opravdu dlouhá léta zabývá tématem UFO a exopolitikou a svoji práci dělá velmi, velmi dobře a poctivě. Bohužel, tahle generace, moje generace, Karla až tolik nezná, což jsem si i ověřoval na Instagramu, kde anketa dopadla takto. No a vlastně přijde mi to škoda a proto jsem tenhle rozhovor připravil a udělal, aby se o Karlově práci tak nějak více vědělo. A je samozřejmé, že nemusíte se vším souhlasit, ať už s tím, co říkám já, či s tím, co říká Karel. Ale přijde mi určitě přínosné slyšet Karlův příběh a co všechno zažil a i co měl za zkušenosti v terénu, kdy dokonce i vlastně se zabýval případy, kdy lidé hovořili o tom, že byli uneseni do UFO, což je velmi, velmi složité téma, velmi kontroverzní téma. A rozhodně jsou tam i různé nepříjemné emoce v tom. Ty důsledky pak řešit je samozřejmě složité a chtělo by to více lidí, aby možná u jednoho stolu tohle téma probádali i třeba s nějakými důkazy a faktickými záležitostmi. Než se do toho pustíme, přečtu vám pár informací a faktů o Karlovi, ať víte, o čem se budeme bavit. Takže Karel Rašín je nezávislý novinář, který se o otázky spojené s UFO zajímal již od dětství. Zvláštní pozornost věnoval výzkumu únosů do UFO. Podrobně zkoumal zkušenosti mnoha lidí s touto zkušeností v České republice a tato snaha vyústila v sepsání knihy Setkání čtvrtého druhu Realita únosů do UFO v Čechách. V roce 2009 založil českou skupinu exopolitiky, přeložil množství exopolitických elaborátů, článků a přednášek. Přispíval také do amerického UFO magazín o případech UFO v Čechách. Příležitostně se na toto téma objevuje i v českých médiích, kde komentuje nejrůznější pozorování UFO. Jako nezávislý novinář se zúčastnil exopolitického summitu v Barceloně 2009 a poté byl jmenován členem exopolitického poradního výboru pro střední Evropu. V roce 2021 obdržel po studiu na exopolitickém institutu USA exopolitický diplom. V roce 2021 se stal rovněž zástupcem České republiky organizaci ICER, Mezinárodní koalice pro mimozemský výzkum. Koukám se z okna, je tu úplně zasněženo. Skončila mi povinnost uklízet sníh, protože jsme měli každý týden má jedna parta úplit, takže konečně dneska nemusím skrabovat sníh, protože včera to skončilo a už to dělají sousedí. Takhle bych tě pozdravil do Českých Budějovic, kde zasněžené Prahy, no a můžu pokračovat. Super. Tak jo, vlastně v tom, co jsem čet, tak je napsáno, že tě tohle téma UFO, exopolitika, že tě to zajímalo už vlastně od dětství, tak by mě zajímalo, jak ses k tomuhle tématu dostal, který jako aspekt tohohle tě jako uchvátil tak, že si nakonec tomuhle tématu věnoval vlastně desítky let a věnuješ se tomu do dneška. Jo. Kde přesně začít? Jakoby záhady mě začaly skutečně zajímat již v dětství, nevím, jestli 10, 12 nebo co, něco v tom smyslu. A teď už je zajímavý na tom bylo, že jsem jakoby vnitřně, uvnitř sebe cítil, že jako s tím lidstvem, anebo z naší historii lidstva, jako nějak něco není v pořádku, ale neuměl jsem to říct, protože v té době teda
takovýto teorie nebo myšlenky vůbec nebyly, zvláště ne teda v komunistickém bloku. Ale měl jsem to uvnitř sebe a navíc si pamatuju, když v základní devítiletce jsme probírali výkon člověka, teda tu Darwinovu teorii, takže jsem s tím hrubě nesouhlasil, ale uvnitř sebe jsem se to jako pokusil někomu říct, tak se mi smáli. A dokonce jsem jednou dostal i horšenou známku z biologie za to, že jako jsem tvrdil, že já z Vltice určitě nejsem, ale když si ostatní myslí, že z ní jsou, tak ať jsou, ale ať mě do toho nepletou. To jsem jako, za to jsem tenkrát dostal už já nevím, jestli v páté třídě nebo kdy, dostal si čtyřku a pak pošla moje máma žehlit s obálkou ředitelně. Takže tohle mě jako zůstalo a pamatuju si někdy, já nevím, v kterém roce, protože já jsem jako starý, to na mě je vidět, takže si pamatuju ještě ty 70. a 60., když tady začaly vycházet první knihy na tato témata od Ludvíka Součka a později teda zápětí na to Erika von Denikena, ta jeho slavná knížka Vzpomínky na budoucnost, kterou teda komunisti nechali přeložit, což teda nechápu, asi to si mysleli, že to je nějaké záhady. A to mě absolutně jako oslovilo, jako by vnitřně, že mi to jako potvrdilo, že to, co jsem v duchu si jako myslel, jako je pravda. Pamatuju si, že ještě dneska se to jmenuje výstaviště, protože my jsme byli na Praze 7 a na to výstaviště jsme to měli kousek a tam bylo letní kino. A dávali tam Denikenův film Vzpomínky na budoucnost. A nikdo se mnou nechtěl mít. A já jsem na tý spíš jako společenský, že se jim moc samotný tam nechce. Ale na tohle jsem šel úplně sám. A pak jsem se v noci vracel zpátky z kina, z letního kina, přes Stromovku. No a jsem se vracel domů v noci a strašně jsem o tom přemýšlel a vyslovně to oslovilo a vlastně i odpíchlo v tom smyslu, že jsem se tomu začal věnovat mnohem více a začal jsem si schánět více informací, které v té době teda nebylo snadné sehnat, protože tato oblast byla v komunistické éře dost zakázaná, nebo se o ní nevědělo. Nebyly žádné knížky nebo kluby nebo zájem do toho nějaký úkon, to bylo vůbec nebylo, nevěděl, co to je, tady byly výkonní věci. Tak takhle bych to asi ukončil. No tak když jsi říkal, že teda si ti přišlo zvláštní ta myšlenka, že lidi vyšli teda z opic nebo takhle, tak když si to pak ty další léta studoval, tak k čemu jsi došel? Já vím, že třeba novinářka Linda Moulton-Howe, takže ta tvrdí, že jako evoluce jako je reálná, ale že do ní někdo jako zasáhl velmi jako jasně a že vlastně tím jsme my tím výsledkem, tak jestli bychom ještě tuhle myšlenku mohli nějak zkusit dokončit. No, jak jsem už říkal předtím, u mě to jako sedělo jako pocit. To nedal vyjádřit nějaké slovy. Jenom jsem si to jako vnitřně na sobě choval. A potom jsem, když jsem se setkal později s více literaturou, když tedy po tom 89. jsem mohl proudit různé knihy a tak dále, když jsem se setkal s tou hypotézou, tenkrát ta hypotéza, že tedy do vývoje člověka zasáhla, nebo několikrát zasáhlo několik mimozemských civilizací a tím značně změnilo tok, vývoj a vůbec jako historii člověka, tak jsem si říkal, no jo, tak výborně, já jsem si to vlastně celou dobu myslel dobře, akorát jsem to nikdy neměl potvrzení, a furt jsem se tím jakoby trápil, že o tom nikdo nemluví, nikdo to neříká a že jsem tady asi nějak zvláštní nebo divný. To si tady myslím, ale když jsem si pak poprvé přečetl Zecherie a Sitky na 12. planetu a po ostatní knihy, které byly k dispozici, tak jsem se prostě výsledně natchnul a oslovilo mě to, takže jsem se tímto směrem začal zabývat dál.
A mě by vlastně zajímalo, když teďka vlastně v novinách je už docela častý, že se hovoří o UFO nebo UAP, neidentifikované vzdušné fenomény a tak dále. A je to takový jako hrozně nekonkrétní termín, tak jak by si ten termín vlastně definoval? Co jsou to UFO, co jsou to UAP, jsou to nějaké fyzické bytosti, nehmotné bytosti, je to komplexnější, je to lidský faktor, mimozemský faktor, co se tam děje, jak by se to dal definovat, jako konkretizovat? Hele, za posledních, dejme tomu, 5 let, nebo možná přesně nevím, došlo k výraznému posunu v myšlení a v informacích, co se týče UFO a exopolitiky a podobných věcí. To si jistě všimli sám. A tím se také změnila retorika. Změnily se různé výrazy. Už se jako nehodí říkat UFO, protože to je zprofanovaný výraz a zesměšňuje vědu nebo akademickou obec. Protože nemůže přijít vědec a říct, já se zabývám UFO. Tak se změnila retorika a aby se destigmatizoval vlastně celý tento problém nebo ta problematika nebo ta sféra, tak se vytvořilo mnoho nových výrazů. Jeden z nich je zrovna, jak se zmiňoval, UAP, což to vlastně jako nahrazuje UFO, čili to identifikovat nebudušné jevy, když se to řekne přesně. Zmiňoval se i třeba, co neříká úplně jako mimozemská technologie, ale říká se exotická technologie. To jako se vypouští z toho celého výraziva, mimozemský slovo UFO a podobně, a hodně se dbá na informátory nebo na svědky z řad armády, letectva a podobně, tedy mluvím o Spojených státech anebo západu u nás hrané. Takže aby se přiblížila tato tematika veřejnosti a zvláště vědecké obci, tak se mění ten jazyk, aby byl přístupnější, aby nebyl dehonestující ty osoby, které se tím chtějí zabývat seriózně. Jasně. Vlastně teďka, když byl David Grush v kongresu, tak tam byl termín jako nelidský, non-human, takže to je, jak jsi říkal, že se to Ano. jakoby, no, jako, to taky abstraktní. No ano. Téměř všechny ty jakoby zastaralé termíny, co se týkaly UFO, mimozemštěm a podobně, tak se nahrazují jinými výrazy. Tak zrovna to nelidský inteligence nebo podobně je jako další z těch nových výrazů používají, aby jako to se zpřístupnilo veřejnosti i té akademické obci. Ještě doplním, se přestaly, tedy v těch západních státech, u nás asi ještě ne, přestali se pronásledovat piloty dopravních letadel, nebo teda myslím tím diskriminovat. Když hlásili nějaký podivný objekt, se kterým se potkali během svého letu, tak naopak, se vytvořila taková jako organizace, která naopak vybízí ty piloty, aby otevřeně o tom hovořili a mají jakousi amnestii. Když o tom budou mluvit, tak můžou jít tak dál. A nikdo je nebude považovat za blázen nebo podobně, jak to dříve bývalo zvykem. Jo, ta diskriminace pilotů byla jako neuvěřitelná. Já sám znám několik, kteří prostě tímhle prošli, nebo se toho obávali u nás, teda myslím, takže raději mlčí a tak to vypadá. Jo, jasně, vlastně tím novým jako termínem, těma novýma, tu novou terminologií se to Ano, tím se otevřelo. posouvá i to paradigma, i to myšlení, jako je tu ta snaha, jo, začít už změnou těch termínů, aby nebyly tak zesměšňující. Ale na druhou stranu se pak jakoby často lidi jako nechtějí jako dostávat k těm jako dřívějším věcem, že právě UAP začaly, nevím, v roce
řeší to třeba od roku 2000 a neřeší pak Roswell, neřeší pak, co se stalo jako v této době, že to jako téma má delší historii a přijde mi, že jako vlastně ty akademici a tyhle ty jako oficiální lidi, že jako se chtějí vyhnout těm jako starším tématům, že to jako, že ten fenomén je tady hodně dlouho. Jasně, no tak to je bohužel pravda, že většina těch nadšených badatelů najednou objevila už v roce 2020 nebo celou tuhle problematiku a začala ji právě zkoumat od toho roku 2020 dál. A jako vzniká tam vlastně taková, jako ten kontext, ten chybí. Já to někdy přirovnávám k vlaku, který přijede do zastávky. A, nebo takhle, to je spíš vlak, to není tak úplně přesně, ale ze třídou. Představ si, že ti, kteří začali zabývat UFO až teď, nastoupí rovnou do páté třídy. A přitom neví, co bylo ve čtvrté, ve třetí, ve druhé a tak dále. Nemají ten to povědomí a ten kontext. A nezajímá je to. Když začnou studovat až tu pátou třídu, šestou a podobně. Čili potom, já tomu říkám, že jsou to jakoby lidé, kteří jsou jakoby na scéně noví, ale chovají se, jakoby měli celoživotní zkušenosti a přitom obvykle vlastně nemají ani ponětí, o čem mluví, protože chybí ten kontakt s těmi minulými událostmi, jakoby to celostné vzdělání, co se týče ufologie nebo exobiotiky. Teď jsem nevím, jak to pokračovalo dál, tak to je otázka. Jo, hele, v pohodě, řekl jste to dobře. Teď A ještě bych... mě k tomu ještě něco napadlo, že vlastně oni si třeba možná neuvědomí až úplně, co za tu dobu, co uplynulo až do 2023, se vlastně jako stalo. Já bych to jenom shrnul, jestli dovolíš. Vlastně za tu dobu toho embargo na pravdu, tedy po tom roce 1947 po rozvoji, vlastně začala vznikat takzvaná jako skrytá nelegální stínová vláda, která tajně operuje s využitím mimozemských technologií a často nekalým účelům a představuje právě tak skrytá, představuje přímou hrozbu pro národní bezpečnost jako takovou. Čili už to nejsou jako ti lidé, kteří hovoří o nějakým UFO nebo piloti, který by nebo kontaktéři, na které se úplně zapomnělo, kteří by představovali národní bezpečnost i hrozbu. Ale naopak si myslím, že je to právě tato nelegální a stínová vláda, tedy ty elity. A vlastně tím velkým tajemstvím není vlastně už otázka mimozemšťanů. Ale je to, že ve skutečnosti máme vlastně objekty, které byly financovány nelegálně prostřednictvím zpronevěry finančních prostředků ve smluvní komunitě. A tohle tvoří stínovou vládu. Jestli tomu rozumíš, jako, co tím chci říct, že je k dispozici mimozemská technologie již dávno, ale není určená pro veřejné blaho, nebo jak to říct, ale spíš pro vojensko-průmyslový komplex, který z toho má prospěch. A není možnost zatím, právě ten draž se o to snaží, přiblížit nebo dát do soukromé nebo veřejné sféry technologie, které byly již dávno zpracovány. A tajná vláda nebo tajné organizace je používají. Ať už se to týká volné energie, která je k dispozici. Přišel tenkrát Tesla v roce 1900, já nevím, 7, 8, 10, nebo jak to bylo. Ale jsou zadržovány technologie mocnými skupinami a tajnými projekty a nedostanou se do veřejné sféry. Čili je k dispozici antigravitace a další technologie cestování časem, teleportace a podobně. To jsou všechno technologie, které jsou k dispozici, ať už byly získány prostřednictvím reverzního inženýrství, či jakkoliv. Jsou k dispozici, ale nemám.
To je právě ten problém. Proto zde mluvím o tom, že teda existuje jakási stínová vláda, která vlastně financuje nelegálně prostřednictvím vlastně těch finančních ukradených prostředků. A jo. No a když říkáš stínová vláda, tak vlastně co si jako mají lidi představit? Graš třeba, myslím, v tom kongresu zmínil, že jako tyhle ty věci se dobře utajují v oddělení energie nebo Department of Energy, nebo že jsou to nějaký třeba peníze, které jdou v Pentagonu a do vojenských nějakých účelů, které jako nejsou specifikovan, a pak třeba vidíme, že v minulých jako letech několikrát prostě Pentagon neprošel auditem, a tak jestli to jsou jako tohle, to ta jako stínová vláda, nebo jak to, jestli ještě to jde jako víc zkonkretizovat, aby si to lidi jako představili, jak to funguje? Nejsem si jistý, jestli se to dá úplně zkonkretizovat. Chápu, že pojem stínová vláda je trošku vážný. Nicméně, lze si představit prostě jakousi elitní skupinu lidí, mocí, který mají vliv a moc a který nevystupují na veřejnost. A skrze svoji moc a vliv ovládají určité procesy na zemi, co se týče odhalování nebo řízení mimozemských projektů, co se týče toho financování. Tak je známo. Dokonce Mutasela na tom udělal obrovský článek, kde popisuje přesně, jak se odklánějí finance, jakoby státní finance na nejrůznější tajné projekty, které mají ale třeba znění jako nenápadné znění, jako třeba bytový fond. A najednou to vlastně neputuje ta odkloněná složka bytového fondu, ale na tajný třeba armádní výzkum nebo do černých projektů, o kterých nikdo neví, protože jsou rozškatulkované, že vlastně jeden spolupracovník neví, kdo je jeho druhý spolupracovník. Je to rozvrstvená jako systém, kde nikdo nezná nikoho. A ten někdo řídí. A ten někdo je nebo může být právě jedný z té elity nebo z těch, co tyto procesy tajně řídí. Ten odklon těch financí, tam Sala dokonce má nějaký statistiky, kolik zmizelo z různých fondů peněz, kam se poděli a podobně. Takže to je jedna věc a vlastně, aby se uchovalo to zdání, že vlastně se nic jako neděje, tak aby se uchránil tyhle projekty, které jsou, jakoby, jako tomu říkají, jako dark projects, což vlastně jsou jako ty úplně nejskrytější projekty, kdy vlastně o tom ví jenom málo lidí a je tam tak vysoká bezpečnostní prověrka, kdyby to někdo porušil, tak ho zastřelil. A on to musí podepsat, kdyby ho zastřelil, teda v úvodovkách. Kdyby se on něco... To, a proto tedy začalo vznikat, když potom v roce 1947 to embargo na pravdu. Jestli teda jako k tomu můžu něco říct, k tomu embargu, proč to vzniklo a co to je vlastně. Je to, dejme takhle, je to 76 zhruba do dneška, 76 let utajování mimozemské přítomnosti a označovalo se to v této exopolitické komunitě nebo v ufologické jako embargo na pravdu. A to znamená, že to nikdo nesmí vědět, že jsou odepřeny informace veřejnosti pod vysokými sankcemi pro ty, kteří by to snad chtěli udělat. Proto existují informátoři, kteří odhalují nekalé praktiky svých zaměstnanců nebo černých projektů a podobně a vyjdou na povrch, ať už sami nebo s nějakými dokumenty a
říkali veřejně, co se stalo. Embargo na pravdu, často je otázka, zda tedy, kdyby se to odhalilo, mimozemská přítomnost, která třeba, dejme tomu, nastala už v historii a potom 47. také, tak se jako vlastně neví, co by to lidstvo jako udělalo, jestli nic nebo něco, jak by ten ontologický šok jasně, vlastně jako přijalo. A existuje jakoby za A, ten nejvíce citovaný důvod je, že lidstvo není připraveno. Že by to vzbudilo paniku a že právě ten ontologický šok je jakoby důvod zdánlivě logický. Jo, má své ospravedlnění. To vlastně člověk, který je nezasvěcen, tak si může myslet, že to je ospravedlitelné. Prostě lidstvo není připraveno. Avšak ve výčtu všech těch ostatních důvodů je vlastně tento, nebo tento stojí až na posledním místě, když vezmeme třeba za B. Tak jsou to třeba hlavní vlády světa, nebo také stínová vláda, jak se říká, a ty nemají zájem zveřejňovat přítomnost technologicky vyspělejší a duchovně třeba nadřazené kosmické autority. Na první místě je totiž zájem vojensko-průmyslového komplexu, který z toho těší. Jo, pak máte třeba další bod, jsem řekl, takže zase je, že je ve hře i politický aspekt. Zásadní ohrožení celé infrastruktury země a planety. Například konec ropného průmyslu, konec mamutí, farmaceutických společností a obchodu s lidským zdravím. Konec klasického pojetí lékařství. Zbrojní průmysl ohrožení. Konec energetických společností pro nepotřebné. A v poslední řadě třeba i konec všech typů náboženství. To jsou jakoby dominové kosty, které by se začaly skládat jedna po druhé. Čili to je jako ten politický aspekt. A pak to má ještě věc za D, společenský důvod. To je jako třeba ta implementace pokročilých znalostí, mimozemských znalostí nebo podobně sesadí pozemskou vědeckou elitu a akademickou obec. Představte si, nebo teda představ si, že by vystoupil veřejně poté, tedy v masmédiích, či kdekoliv nějaký vyspělý mimozemšťan s duchovním a technologickým viděním po tisíce let vyspělejším, kdyby tak poslouchal naše nositele Nobelových cen, nebo přední experty a kapacity. Jo, takže tohle jsou jakoby další důvody embarga na pravdu, ten toho zásadní utajení, a ten není jenom ten, jak jsem říkal na začátku, že by to jako lidstvo, jestli je připraveno nebo ne. Jo, je tam mnoho dalších aspektů, proč to oni nechtějí dělat nebo nemohou. Takhle bych to asi dokončil. No jasně, já vím, že i David Grush v tom rozhovoru s novinářem Rossem Coldheartem, tak on tam říkal, že se to vlastně utajuje kvůli tomu, že jako to, ta pravda by jako narušila všechny ty systémy, které si vyjmenoval. Ano, to je sice pravda. Otázkou je, jako, jak by toto lidstvo odneslo, kdyby došlo k plnému odhalení. Jsou takové dvě varianty, to je neodhalení, tedy lidstvu to říct naplno a odhalit tu přítomnost, anebo takzvané limited, nebo oni tomu říkají limited hangout, což je v podstatě omezené odhalení. Postupně po desetiletí až do roku třeba 2050, kdy se to pomalu. Tak to jsou takové dva typy. A když si ale zapřemýšlíme, jako koho by to nejvíce postihlo, tak já si myslím, že nejméně na takovéto odhalení je připravená věda nebo vědecká obec. Protože bohužel se stává, že vědecká obec obecně na tyto věci nejen, že není připravená, ona to neskoumá. Protože to se nevyučuje na žádných vysokých školách. A bohužel ta logická plannost jako
toho vědeckého mýtu, že ten, ta věda je tu proto, že vám všechno vysvětlí, co nevíte, že se to týká i těch mimozemských, ta mimozemské sféry je úplně mylná. Oni o tom nemají ponětí, nestudují to. A naopak jsou učeni k tomu, že je to nesmysl, že se to tak nemůže stát, že nic takového není. Že my jsme jedinou inteligentní bytostí v širokém, já nevím, okolí, tady kolem země, a tím to končí. Čili tady jako je vidět to obrovský ego toho člověka, nebo vlastně to se, no, ty vědecké obce, nechci to tady nějak úplně paušalizovat, ne úplně všichni, ale že hodně často se stává, že člověk, který má vysokou školu, má právě takhle jakoby nacvičené nebo by vnuknuté ego, že pak nepřijímá nic ostatního. A nemá, takhle, ano, už to mám, zavře mu to mysl. Bohužel, takové, jako typy vysokých škol, zavřou mysl, čili udělá jakoby closed mind. Naopak jsou lidé, kteří jsou open mind, nebo open minded, tedy lidé, kteří jsou objektivní, kteří jsou schopni to vnímat a nejsou zatíženi žádnou, ať už tedy, když to znovu řeknu, nějakou vědeckou disciplínu, která jim to zavře, protože tam se to neučí, ale sledují alternativní věci nebo jiné kanály, jiné informace. A pak vlastně se paradoxně dostanou těch lidé, třeba i bez vysokého vzdělání, na úroveň lidí, kteří jsou informováni, na rozdíl od těch, kteří jakoby měli nejvyšší kredit na to být informováni, ale nejsou. Nevím, jestli mi rozumíš, jo? Jasně. No a když jsi teda říkal, že je nějaký buď verze oddalení, že je jako limitovaná, jenom že se řekne něco určitýho. A tak co by teda byla, já vím, že to je jako hodně těžká otázka, ale co by byla ta jako úplná pravda, jako jaký podat, co, v jaké jsme situaci, co se týče UFO, exopolitiky? No, jak jsem teda říkal, jsou tu tady dvě verze, jo? Já se to odhalil. Komunita, která se spíše zabývá tím plným odhalením, má pocit, že lidstvo stejně už je připravené. Dávno. A že je jedno, jestli nějaké menšiny nebo něco to nechápou nebo by měli z toho problém. Protože tvrdí, že tolik toto zvládne, nebo aspoň ti, kteří to mají zvládnout. Je jakoby třeba to udělat naplno a jak si v uvozovkách nebrat si servítky, protože ty už tady jsou od roku 47, kdy v roce, já nevím, to bylo, myslím, že 8. července 47, tedy 1947, aby to přesně, kdy generál Roger Ramey vlastně na tom velitelství ve Fort Worthu v Texasu na té tiskovce poprvé vlastně zveřejnil nebo řekl, že ten příběh o tom nalezeném havarovaném disku z Roswellu mění na meteorologický balón. Od té doby to vlastně jako začalo a začal se utajovat. A už uplynulo, jak jsem říkal, zhruba 76 let. A jako kdy teda to lidstvo, když teda převezmu tu retoriku z té opačné pozice, kdy by teda jako mělo být připravené? Kdy to tady jako bude? Když těch 76 let doteď jako nic, všichni to vědí, ale nikdo to nechce potvrdit, nebo to probublává už tady desítky let, tak co, budeme čekat dál dalších 50 let na to samé, nebo se něco stane jiného? Nebo to prostě zveřejníme, protože ti lidé to stejně vidí. No, že prostě to zničí nebo naruší, nebo může narušit infrastrukturu země, tak to bohužel je ta daň. A vlastně tím by se možná zlikvidoval ten vliv těch elit, který si prosazuje jenom své vlastní zájmy, co se týče mimozemských technologií.
které jsou zatajované. Já tady dám jenom takový příklad, možná, že mě čtenáři rozcupují, ale osobně si myslím, že třeba elektrická vozidla je slepá větev, jak teďka se to hodně prosazuje. Protože ty volné energie nebo jiné druhy energií než elektřina už dávno jsou, ale nejsou v moci veřejnosti, jsou jim odepírány a potlačovány. Čili myslím si, že tohle je úplně odklon někam stranou, aby se znovu prodloužila lhůta čekání na to, jak by to teda mohlo dopadnout jinak, jak s tou volnou energií naložit, nebo jestli teda dát do toho soukromého státního, nebo kam, nebo jo, jestli mě chápeš, to si, jo. Jasně. No a tak, když teda někdo třeba vidí létající talíř, řekněme jako takový ten prostě fakt typický příklad, tak o co jde? Kdo to je? No, na to samozřejmě odpověď není žádný. To je přece jasný. Nejsem úplně esoterický naladěn, aby řekl, že jsou to všechno mimozemšťané. Prostě od toho 47. vlastně i předtím, ale dejme tomu, že budu používat tu novou éru, se na obloze naší zeměkoule odehrálo tolik incidentů a tolik pozorování, že je prostě jasné, a teda v poslední době to hodně sílí, je jasné, že někdo umí, nebo zná, má k dispozici technologie, které značně předčí naše možnosti. Ty nejlepší, kterým tomu americké letouny nebo ruské letouny, které umí, já nevím co, tak ani ty nejsou schopni ani zdaleka konkurovat takovým technologiím. Když se tedy ptáš, kdo to je, tak já to nevím, že? Ale neví to nikdo. Neví to nikdo, ale je jasné, že pozemštěné to asi nejsou. Jo, i chápu, že za tu dobu reverzního inženýrství, o kterém výborně mluvil ve své knižce, teda plukovník Korzo, v tom tempu rozdělu, tak i za předpokladu, že existují již reverzně zpracované nějaké mimozemské technologie, které používají antigravitaci a podobně. Takže teda je možné, že některé z těch objektů, které někdo pozoruje, mohou být naše uvozovka nebo teda tajných projektů, tak to je možné. Je to možné, ale ne určitě všechno. Protože na takové úrovni určitě nejsme. Abychom jako pozemštěné stály za všemi jevy, které se odehrávají na obloze, které nemají vysvětlení. Jo? Tak pokud se ptáš na to, čí to je, nevím, a podle mě to neví nikdo. No, kdybych na to měl odpovědět já, tak já bych řekl, že ono je to tak jako komplexní, že může to být jako fakt více věcí. Může to být buď jako, že někdo vidí něco, fakt nějaký jako optický věv, který jako není reálný třeba, ale může to být i některý z více hvězdných národů, co jsou jako tady v blízkosti Země, což si jako myslím. Ale zároveň to můžou být i některé ty vládní projekty, takže to může být jako fakt velká škála toho, o co se jedná. Ano, o tom jsem mluvil, že vlastně nevíme, co to je. Naše nebo to nelidské, jak říká Drash v té nové retorice, nebo jestli jsou to nějaké atmosférické jevy, byť už vlastně Blubok se tím zabýval v těch 60. a 70. letech, že jo, který zkoumal vlastně pozorování pilotů a nejen teda těch armádních zaměstnanců, ale i pak civilistů. Zkoumali jako vlastně první velký projekt, zkoumali, co se to vlastně děje. Tam nepřišli na to, na určité procento,
které bylo nevysvětlitelné. Samozřejmě, že lidé tam hlásili nejrůznější věci, které se vysvětlit dali, ale zbylo tam nějaké procento, které prostě nevysvětlili. Yes. A to nebylo malé, já si teďka nespomínám na ty čísla, z toho důvodu na ten závěr. Ale nakonec se ukázalo, že vlastně celý ten důvod byl řízen CIA právě proto, aby ne pravdu odhalilo, ale naopak pravdu zakrylo. To se pak jako, že znáš ty závěry pak toho důvodu, že teda, jak to pak bylo, ale tady se vracím k tomu, že se tu celou tu dobu odehrává nad naši hlavu, ale pozor, nejen nad naši hlavou, ale i pod hladinou moře, k nejrůznějším aktivitám a incidentům, který prostě neumíme vysvětlit. No a ještě bych možná taky zmínil, že některé případy jako se zmiňují, jako že jsou to jako třeba nebo jevy, které jsou jako nehmotné, nebo astrální, nebo jako z neviděného světa, který jako sem prosvítají najednou, jako že třeba ta loď je z jiné dimenze, takže to taky může být ještě další faktor. Ano, určitě, určitě ano, to máš pravdu, to jsem opomněl také říct, ale to je spíš díky tomu, že já se jako až takovým tímto směrem o astrálních a takových věcech moc nezabývám, protože mi to nejde. Ale připouštím, že je to rozhodně možné, protože existuje celá řada kontaktérů, kteří o tom hovoří, že existují civilizace, které se sem prostě dostávají z nějakých dimenzí, nebo se tu zhmotní, či já nevím, to přesně nedokážu jako říct, ale ano, máš pravdu, i tak to může být.